Takže zdar, já vás zdravím u serveru, je to server minus.cz, kecám, minus.com a je to server na oficiální Minecraft, je to hodně dobrý, mě to baví, ale někdy jsou tady takovéhle divné věci, že musíte najít nějakou zvláštní arénu, třeba já vždycky hledám podle toho, jak je to plný, takže tohle je podle mě spavne. Hele, ne? Takže já chci třeba na tuhle arénu. Ups, tak to je teda fail. Tady jsem ještě nebyl, tak já se vrátím zpátky. Jdu k tomu zombíkovi a tady bývají hodně dobrý, tady na téhle straně. 96 ze 105, to jsem zkoušel, ale jdu to zkusit po druhé. A teďka už stačí napsat jenom minus spawn. A mělo by vás to portnout do vody nebo někam. Jak vidíte, tak jsem dostal od začátku Ender oko, neboli A of Ender, paper neboli papír, wooden sword neboli dřevěný meč a water bottle neboli skleničku s vodou. Jinak je to mod nebo server nebo něco prostě takového, který se inspiroval Minds nebo nějak tak ze hry Battlefield nebo ne Battlefield ne, promiňte, tohle z Call of Duty. Tak tady vidíme stavbu, která se tady náhodně negeneruje, to někdo asi postavil. Ne, samozřejmě někdo ji postavil, jako kdyby. A dal do ní čestky, které se potom samotné despavnují. Wow. Ten nás zabije. Srdíčko. Takže první na ukázka, jak přesně se tato hra hrát nemá. Zkusíme se dát tím druhým, tímto borečkem, banditou a napíšeme minus spawn. Jak to? Tak já kliknu na to zelený a zkusím to znova. A nějak mi to nejde a to je moje první video, takže mě prosím omluvte. A už nás to portnulo. Jsme zase v nějaké bažině. Možná slyšíte zajímavé zvuky. Je to moje někdo. Teď tuhle díru si pamatuju. Když půjdeme takhle rovně, tak dojdeme přesně tam, kde jsme umřeli. No tak ne. Jsem se spletl, no, to je jedno. Tak jsem se trofil. A jestli tam zase bude ten, tak si ho nezrobu, protože měl Iron Sword. A fakt bych prosil jenom začátečnickou podporu. Protože to je pro začínající let's playery hodně důležité. Jestli mě teda přijmete mezi let's playery, jestli ano, tak budu strašně šťastný, protože to byl můj sen, jakoby stát se vždy let's playerem.
Tak doufám, že se mi to splní. What? Jo. Doufám, že tady bude nějaká částka. Máme čestku. Jo, jinak, jak jsem se napil, tak to je tady, jak to vidíte, tak toto je ten, jak normálně jsou XPky, tak toto je toto je pití vlastně, kolik máte pití. Tady jdeme do toho hradu. Proč mě to vrací? Natáčel už to Ježich. Já mu říkám Ježich, ale je to Ježíšek na Minecraftboxu. A mám lak, takže mě teďka ti zombíci dost brutálně zmastí. What? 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 Tak jo, beru. Tady jsem viděl částku. No super, takže jsem mrtvej. Jinak toto myslím, že to jede jenom pro oficiální Minecraft. Teda nevím to ještě, ale vím to, že to je na oficiální Minecraft. A what? Už se mi to možná odlaglo. Aha, tak neodlaglo. Byla to vážně jenom ukázka, já jsem říkal, že to bude... Aha, a jo. Já jsem říkal, že to bude ukázka, takže já se s vámi loučím a naschle.